pokárení, ať jsou viděni rodiče, svatý Jáchym a svatá Anna, kvůli kterým jsme se zde sešli. A pozdraveni buďte vy všichni, milí farníci, poutníci, zvlášť vy poutníci z Bílovic, Obřan a Kusovic. A děkuji milému otci děkanovi za jeho krásná slova. Víte, že se cítím zde v Pěkšvinách jako doma, protože mnohokrát ani nemám přesně sčítáno, kolikrát jsem společně byl s vámi a mnozí to pamatují. A vždycky to byly chvíle takové radosti, nového nadšení. Tak děti, pozor, obraťte se ke mně a já mnohý pozor, tady je taky maličký krouček. No vidíte, tak se nebojte, já jsem rád, že vás vidím. A Panna Maria a anděle mimořádně z vás mají radost. Víte, co si zopakujeme? To, co vždycky říkáme. Jak zní naše ano? Odpověď je ano a rád. I když je to těžké, zkuste to zabrdlat se mnou. Jak zní naše ano? Ano. A i když je to, a teď to zapříčte na mě, jak by je na té ano, ano, a i když je to výborně, a teď, když splníte příklad, třeba svatá Anna, to je vzor, babiče taky vynikající, co vynikáte, třeba babička by má řekla, udělej ty pořádek, to je nemožné, tady nemáš, tak hned řeknu už jdu, ano a rád. A jak to splníte? Jdete znovu za babičkou, když ona dává ten rozkaz a řeknete, už je to splněno. A co ještě řeknete? Co si ještě přeješ? Zkuste to říct? Co si? No to by bylo, nevím, zdali naše maminky, otcové, babička a tak dále. Zdali se to z úst děti slyšeli. Nejenom, že řeknou ano, ale že také dovedou říct, a co si ještě přeješ. Tak s tou mám radost, to jste zvládli, ještě vám něco povíme. Když řekneme ano, odpověď je, ať je to ano. Tak, když řekneme ano, ať je to ano. Ještě no to řeknete, ať je to ano. A když řekneme ne, to vy víte také, ať je to ne. No, když řekneme ne, tak a teď ještě musíme si zopakovat, jak říkáme ďáblovi, když nás pokouší, ďábel něco chce, ale je to starý chytrák, on ví, že kdyby chtěl všechno, že mu to nedáme, tak mi řekne tomu, koho pokouší, dej mi něco z toho, co máš, odpověď je nic. Tak pozor, dej mi něco, odpověď, nic. Pěkně nahrát, dej mi něco, nic. To už vás slyšíme. Druhá část se nedá odradit a má znovu útok. Začíná útoku. Když nedostal něco, tak praví, dej mi aspoň kousek. A na to je odpověď vůbec. Řekněte to? Vůbec. Tak už má.
zase je takové to semejko nadšení a také optimismu. A s vámi, když se